Pojď se mnou, pojď se mnou. Moje laťka se mi hodí, pojď. Plož tam. Dej si tam. Mají to hezký. Krásné je to. Tady nějaký hrobný. Ruku. Mame, a mě si budou vzát. Kruh. Ježiš, no jo. Co? Co se děje? Pojď, nebo... Na věčný spaní, na věčný. Kam běžíš? Kam jdeš? Ahoj! Princezna. A to je to tu hezký. Děkujem. Jo, ty jsi do mě kousal. Ne, viděl jsem tě na hřiště. Teda, ona vypadala, že je krásná. Aha. Já jsem vaše noční můra. Tak... To je hezký nalivej. Jo, jsem to viděl. Já to říkám. Takže Máťa zůstává. A neukřižujte exponáty. Yeah. No, to tam není, a když to tam není, jak je to praný. A ten princip strašil se o tom, že vy děláte na moje poctivá. Vůbec na to vyprdnou jako... Drak, který žere lidi. Tamhle nevím, jestli té nohy na ramena a utí. Ježiš, to je žár! Umřu tady! Víš, k němu. On má něco v puse. Všichni, kdo je menší.